Hele, nevím, kam se sereš. No. Ty hajzle. Počkej, já jsem ještě zapomněl na... Ty. Jsem uklidněnej. Tak to jsem. Teď už je. Občas se o tebe bojí. Teď si něco mačkala, nebo to prostě křičel jen tak sám od sebe? Zabijte je všechny. To je fér. Ženy a děti nešetřete. Ne, ženy a děti zabijte jako první. Dobře. A... Dobrý, tak ty jsi je pak podal. Tak se na ně musí. Všichni musí zemřít. Ježiši Maria. Škoda, že v LoLku nejsou i dead animace, jakože třeba když někoho zabiješ ohněm, tak by tam zbyl popel nebo něco takovýho. Když zabiješ Brenda, tak zbyde jenom popel. No to jo, tak to je. Když někoho rozsekáš, tak by mu prostě ulítli, třeba s Dariusovou ultinou, tak by mu prostě upadly ruce. Ježiši Maria. Darius zmrt. Nejdeš mi sem hrát na kytaru, že ne? Já nejsem ty, Mates. Sanda, za chvíli chci. Teď ho bodne dozad. Vláda má nástroje jich zajistit, aby schodek rozpočtu nezal. Jo, to dej mi třešně, dej mi třešně. To jsem viděl. A kdy my si zahrajeme maty konečně zase? No, co? Asi už nezahrajeme. Musíme si koupit, musíme si udat nějakou klubovnu a tam si koupit automat. Kolik to stojí? Ale to by nemuselo být moc, to by bylo podle několik jako desítek tisíc, třeba 20 000. Kolem 5 000, když koupíš vyřazený nějaký starý. Ale já bych koupil nějaký jako ten úplně retro, takový ty. S tou páčkou ještě. No jasný. Na žetony. Herní automat. A ideálně nějaký, co vysypává drobný, když vyhra. No teď jasný, prostě takový ten... Starej. Pak by to chtělo snížit třeba, nevím, 2 000 na 2 koruny, to má hra. To už by mě neviděli celý dne. A já mám first pick, výborně. Bych byl celý život zavřený ve sklepy a tahal za páčku a házal to tam zpátky. Ale... Mám tady ten turek pořád. Nejen, že jsem němej, ale ještě jsem i slep. To není něma? Mhm. Za ní promlouvá hudba. Nebo ona jakoby na tebe mluví, ale to je jenom jakoby telepaticky. Takový čempy mám rád a některým, který znám, by to asi úplně neuškodilo, třeba Trox. No jenže ona ty slyšíš v hlavě, vím si, že bys to slyšel ještě navíc v hlavě. Ty jsi jako I am Keenem. Let blood be our sacrament! I am not your enemy! I am the enemy! I will hack and chop and cleave and sunder the filth of your forms! A to tady vyšlapal. Ten tohle debil. Je hele houba. No! Papa. Jo, to by mě i mohlo možná mrzet, no, kdyby mě to mrzelo. Jsi to právě řekl? Co? Největší filozofickou věc, kterou jsem kdy slyšel od Stan. Kdyby ho to mrzelo, to uznávám. Ale tak je pravda, že to nepřipouští, to je žádné otázky. Má tu ultinu hrozně často, já se nevěděl, že máte. Au, mě by to bolelo, kdyby mě to bolelo. Hele jo. A já jsem chňapík. A já jsem Darkin. Já neumírám. I am Darkin! I do not die! Já to slyšel. Všichni to slyšeli. To slyšeli Standa podle mě na tom minu. Dělej, pojď to zabít.
Zabijeme to! Ty kryso skurvena! Chcípni! A má poprně. Zabijte všechny. Bůh už si je přebere, přesně tak. Tak aspoň tohodle zabijte, prostě někoho. Ať někdo umře. Pojď! Já ti říkám to. To jsou jatka. Tak ty vole, tak se mi to líbí. Ještě. Já z toho nemám ani jedno, jo, jedno. To bylo krásný. A tak oni je fokusovali, oni nejsou úplně chytrý. To byla nádhera. Jo, jako já si dím, že nezabili mě. No, nádhera to nebyla, protože ještě 4 lidi přežili. 5. A jo, 5? No jo. Jako já mám 15 peněz, tak buď to půjdu back, a nebo půjdu smrt. A ještě tohle, to ovoce tak čumí. Tyhle, to nemůžu zabít ten je. Taky nechču. Já mám ultinu, takže... Stačí jedno. Neříkej nic víc. A ještě jsem ho stěhnul seřva. No nevím, zatím je ten Vlad nepřijde nějak dobrý, on má jenom toho operanta strašně špatnýho. Ale... Mám víc killů než vol, takže jsem spok. Ty si koník zlomí nožku! Vydrž ještě chvilinku, já už tam jdu a mám ultinu. A... Aha. Uřízně si masa, proč? Aha. Já jenom čekám, kdy uslyším takovej ten divný zvuk. Je ten hluboký. Pomaž, pomaž! Ne, co, když jsem byl mimo. To má hrozně ne, široký. Tenhle ten zvuk jsem myslel. To má hrozně široký ten... Kurva! Kdyby jedeš boba pro boha. Pojďte vy zbabil. On ti nic nedělá. No určitě, protože i když tě zabijou, že jak je to dobré. Ale pak pojď směrem ke mně. Asi není pod... Ježiš. Jo, počkej, ty jsi neumřel, já myslím, že jsi mrtvý. Ne, já tak... Lol. Tak to jo. No já bych začal jednou normálkou. Oh. Já jsi právě probudil, tak aspoň něco. Hlavně jsi spal? Jo, a měl jsem špatné poselství. Jaké špatné poselství? Prohráli jsme v tom soutěži. Byli jsme zase v týmu kretény. Ale pamatuju si jednu věc a to mě Fiji nasral v tom soutěži. Co jsem ti provedl? Že jsme hráli, že jo, náš tým byl úplně na piču. A ty jsi říkal, že jeden z toho našeho týmu, a teď myslím, že Anivia to byla, Že není zas tak špatná a že by s náma mohla hrát jako ty rankedy, že jo, jak někoho schání. A pak jsem se vzbudil. No tak to můžeš být jistý, že to byl jenom sen tohleto, abych o nikom neřekl. Pak jsem se vzbudil celý spocenej, udejchanej a vyděšenej a do toho mi zvonil Sky. Tak to jsem tě probudil akorát včas. Kolikrát má ta ultina přeskočí? 5krát. Tak tohle! Co vole? Sám si to zastunuj. To byl jasný KS. Sám si to zastunuj. Opomeš se! Dík. On má infarkt, ne? To je právě jako mrtvice. Já jí pošlu přímo k hadovi. Ty jako ta pasivka. Jaký mu zas hadovi, ty vole? Nebo který to je ten... Hades. No teď jo, a teď se říká k hadovi, ne? Ne k Hadesovi. To byl vtip. Jo, aha. Tak to se omlouvám, že jsem se nezasmál. Protože mi to vtipný nepřišlo. Ne, protože jsi to nepochopil, protože to má píč. Ty vole, ty čokle! Prošivejč. Hezký. Dík. Tak to Hej, počkej, ono mě si otevřil, protože ten nie, asi to ne. Ale vystílovat jsme to nemuseli úplně. Zase.
Ty vole, já jsem vám tam zablokoval tu Heimiho ultinu. No já toho Heimiho zablokuju. Já jsem v podstatě chodící Yasuoshi. To se máš fakt čím chlubit. Tak ho zapal. Co asi dělám? Ty vole, drž hubu, taky jsem ti to mohl vzít ultinou. Ale nevzal, protože jsem hodný. Ne, ty seš kokot a tu ultinu by ses netrefil. Aha, vole. Ničí vám tady kuretu, vy idioti. Tak hele, kamaráde. Ty si radši hlídej svojí lineu. Ty vole, oni si zas honěj péra, vole, já tuhle hru hrát nebudu. Mrdát. Ježíš, takový horror. Já tam nebudu číst, ty vole, jak si tam zase pohoňkávají čurák. Já se tebou nebavím, já jsem napsal do All Chatu a všichni reportou Brenda a Pajka Zások. Já už se vracím. To je smutek, na ty report se jině dám. Tak jim tam napiš, ať mě nereportuju. No nic takovýho. Mně to spadlo. Jasně. Mně to proto spadlo. Proto si těsně předím, než jsem si to rage na to mrdáš. Ty jsi to normálně rage. Já na to mrdám, protože mi to tady padalo celou dobu. Já jsem na chvíli zkusil vypnout Skype a docela to pomohlo, tak nevím, čím to bylo, tak blbý připojení. Jaký hráč takový připojení? A vole, ať si tam ty kokoti přestanou honit čurák, jinak to tak zase jim to tam napiš česky. Vy kokoti přestaňte si honit čurák. Ty vole, to je zase tragédie. To je bída. Vole, rasismus. Mrdko! Zmrd! Všechny vás tady pobodá. A už tě napadlo se s tím někde léčit? We'll be right back.